Čau všichni, tak a je to tady. Třetí díl mýho vlogu Roma boje v USA je tady. Konečně jsem se dokopal k tomu, abych ho sestříhal. Na konci minulého dílu jste mohli vidět, že jsme byli na cestě z LA do San Francisca. A voilà, jsme tady. Po 6,5 hodinách jsme konečně tady. Od města San Francisco jsem nic neočekával a dělal jsem dobře. Teď jsem mega překvapený. To město je barevný, pestrý a má úplně jiný vibe než v LA a za to jsem strašně rád, že je to opravdu rozdílný město. A líbí se mi tady. No a samozřejmě už koukám kolem sebe, protože mám hlad jak vlk a dal jsem si tu největší prasárnu, na kterou jsem narazil. Ha! No a teďka mě můžete znovu vidět v autě a jsme na cestě na náš hotel. Jo, tady jsme narazili na tu jejich takovou klasickou tramvaj, která jezdila všude kolem nás. No a tady jsme taky narazili a museli jsme vystoupit z auta na tohle předměstí nebo náměstí. Tenhle pán si ten vibe hodně jel. A když se tak pokoukávám kolem sebe, tak mám pocit, jak kdybych byl v nějakým evropském městečku. Nevím, proč mi to tak přijde, ale rozhodně mi nepřijde, že jsem v Americe. Podívejte se na tu krásu, ta příroda. Jo, na tenhle ten ostrov se zítra pojedeme podívat. Je to věznice Alcatraz, takže se máte na co těšit. No je to příjemná procházka, nebudu vám lhát. Každopádně hledám 7-Eleven, abych si nakoupil na hotel na pokoj nějaký dobroty a tady je moje láska největší, 7-Eleven. Každopádně jsme se teďka rozhodli, že tady budou mít takovýhle jakože hodně vintage hotel, spíš motel, kde se tady šerujou sprchy a záchod. Tohle je sprcha a jeden záchod na celý patro. No, takže jsme se rozhodli, že v žádném případě už máme zaplacený hotel a jdeme do jiného. Peníze nám už nevrátí, ale whatever, tohle to už je too much. Já jdu pro auto a jdeme do jiného hotelu. No a my jsme si vybrali hotel přímo v centru města, kde to neuvěřitelně žije. Na každém rohu super bar, super podniky, restaurace, no bomba. To parkoviště tady bylo obří, takže si musím natočit, kde parkuju, abych si to pamatoval. A jsme konečně na hotelu. Vybrali jsme si hotel Hilton a musím teda říct, že nechápu, jak nás napadlo jít do tamtoho předchozího hotelu. No nic, my jsme unavený, pouštíme film a ráno vstáváme do věznice Alcatraz. A voilà, taky se tam musíme nějak dostat a to touhletou lodí. Kdo tam byl? Ty víš, kdo tam byl zavřený? Al Capone. To je ta pizzerie, kam chodíme rádi na jídlo. Ano. Majitel pizzerky. Ano, a tamhle to je. Tamhle na ten ostrůvek jedeme. Plujeme teda. Na Alcatraz. Jako takhle lidi, ono se to nezdá, ale musím říct, že to byla docela dálka. Když se takhle podíváte, super městečko, ale když tamtud třeba někdo chtěl utíct, neměl šanci to doplavat až na břeh, protože jsem se dočetl, že všude kolem toho ostrova jsou spodní proudy, plus tam jsou žraloci a plus je to mega daleko. Takže máš smůlu. Alcatraz jako věznice mě nikdy nelákala. Samozřejmě jsem ve svém životě o téhle věznici slyšel, dokonce viděl i několik filmů. A dokonce znám jednoho podle vyprávění, co byl v této věznici vězněn, a to je Al Capone. A jsem nakonec hodně rád, že na tomhle ostrově jsem, že si projdu těma chodbama a uvidím ty věznice na vlastní oči a že to mám zachycený na kameře. A že vy to se mnou můžete prožívat. Tak a teď konečně vcházíme do věznice. No a tady vězni fasovali vězeňský oblečení, jak můžete vidět. Tamhle jsou nějaký boty, taky potřebovali nějaký hygienické potřeby,
jak můžete vidět, tamhle jsou nějaký hřebeny, ručníčky. No a teď se přesuneme za chviličku někam, kde bych se asi nerad sprchoval. Podívejte se na ty sprchy. Úplně otevřený bez jakýhokoliv soukromí, což asi ve věznicích normálně bývá, nevím. Ale když na to tak koukám, tak mi naskakuje husí kůže. Tak a tady jsem dostal tohle informační zařízení se sluchátkama, takže si to teďka můžu krásně všechno v klidu projít a aspoň si něco dozvím. Tak a teď, jak můžete vidět, tak vidíte celu za celou. Jak je to stísněný. Wow, to je neuvěřitelný. Podívejte se pořádně z detailu. Představte si tam chodit na záchod. A jak to tam od všech muselo smrdět, když chodili na velkou. Wow. Tady můžete vidět, že je nad tím další patro. Podívejte se, a tam jsou další věznice. A nad tím jsou ještě další. Takhle se automaticky zavíraly nebo otevíraly ty dveře, jak jste si mohli všimnout. No, běží z toho mráz po zádech, neříkám nic. A když se tudy procházím, tak mám pocit, že jsem v nějakým americkém trháku. V nějakém filmu. Wow. No a tady můžete vidět návštěvní okýnko. Lukáš, fuck you. Dobře ti tak, ty chcípáku. Takže tady můžete vidět návštěvy. No, tak to si moc neužili lidi. Takový mini okýnko. I miss you. Tady vidíte celu zařízenou a když si všimnete tamhle pod umyvadlem té díry, tak o tu díru se postarali právě vězni, aby ji mohli prolíst a utéct z věznice. Tady máme další celu a tamhle další díru, o kterou se tady vězeň postaral. Je to neuvěřitelné. Nechápu čím, nechápu jak, ale pánové byli hodně šikovní. Ale i tak mi přijde ta díra docela malá, aby ji člověk prolezl. Nevím, já bych se do ní asi nevešel. Ale tak když oni, tak i já. A takhle, teď si všimněte. Oni si vyráběli takovýhle rádoby hlavy, který takhle položili na polštář, přikryli to dekou, tím pádem ty, co je hlídali, si nevšimli, že jsou pryč. Ty díry dělali touhletou lžičkou, kterou tam vidíte. Tamhle ta díra je těma věcma zakrytá. Představte si, že s tou dírou oni se dostali do jakýsi větrací šachty, kterou prolezli nahoru na střechu a ze střechy dolů přes okap. Měli to dobře vymyšlený. Teď vám ukážu tu větrací šachtu přesně takhle. Ta je uprostřed těch cel, kam oni vlastně dělali tou lžičkou ty díry, kam se potřebovali dostat, aby se dostali nahoru na střechu. Neuvěřitelný, jak to měli zmáklý a jak to měli promyšlený. Tady měli svoje místo strážníci, takže se v klidu pokoukejte a teď vás vezmu ven. Vezmu vás ven, abych vám ukázal ten úžasný výhled. Ten je na tom asi to nejhezčí. Jinak když tudy procházím celkově touhletou celou věznicí, tak z toho mám tak zvláštně stísněný pocit a představa, co se tam všechno dělo a co tam bylo za lidi. Je to šílený. No, 3hodinová exkurze je za námi a musím říct, že to byl velký zážitek. Velký zážitek. No a teďka cesta zpátky do LA. Voilà, 5 hodin přede mnou. Teď jsme zastavili v městečku San Miguel. Jdeme se najíst. Dálnici na LA máme přímo tamhle, ale jdeme se najíst. Pak se chci jít podívat, protože to je takový hodně mexický. Jsou tady takový starý mexický budovy. Je to malinký městečko, ale jsem pak zvědavý. Yeah. A tady jsme se stavili v takovým malinkým klášteru.
No teda myslím, že to byl klášter. A já jsem se rozhodl, že si koupím růženec a vybral jsem si ten nádherný červený růženec. No není krásný. Joj. Tak a tady ten klášter můžete vidět takhle zvenku. Bylo to příjemný takhle zastavit a procházet se tam. Mně to přijde jako nějaká mexická telenovela. Ještě tahle fontána. Trošku mi to připomínalo Encanto. No a tenhle ten dům, lidi, přesně takovejhle dům si nechám postavit. Temerav. Bože, to je nádhera. Ty okna. Cesta byla dlouhá, ale zbývá nám 8 minut do LA. A teď vás vezmu na ceny Zlatých globů, který se konají až zítra. Proto jsem tady, jak by mě tam nepustili. Červený koberec. Ještě mi tady chybí ty celebrity. Wow, aspoň to uvidím v televizi, no. No a hned druhý den jsme se rozhodli, že ráno půjdeme k nápisu Hollywood. No, tady si vždycky lidi dělají fotky. Přesně. Tady kolem je to prázdný a vypadá to, že tam nikdo jiný není, ale takhle, když se podíváte na tu realitu, přichází stále víc a víc a víc a víc lidí, jenom aby zachytili tu nejlepší fotku. A já patřím mezi ně. No, přitom je to taková blbost. No a pak jsme se rozhodli, že půjdeme na Venice Beach, jen tak na nějakou procházku. A musím teda říct, že tohle místo je prostě samo o sobě neuvěřitelně kouzelný, má to svůj stylový vibe. Tady to určitě znáte ze seriálu Baywatch, Pobřežní hlídka. Mitch. Úplně ho vidím tady běžet. Fuck. Moje boty jsou mega mokrý, protože mě tady ta hnusná, nebudu prostej vlna. Vůbec jsem nečekal, že přijede takhle blízko. Fucking shit! No a tady mám jednu takovou tradici. Vždycky napíšu ten vzkaz někde po světě na pláži. Jenom já vím, co to znamená. A je to taková srdeční záležitost. Zpívám ptákům a zvlášť holubům. A samozřejmě mi to nedalo. Řekl jsem si, že půjdu na tuhle promenádu a že jako správný turista si tady i něco koupím. Tak uvidíme, jestli něco hezkýho najdu. Budou to tyhle trička? I'm not the bitch, I'm the bitch. I'm not always a bitch, just kidding, go fuck yourself. Tady to jsou bomba trička, ale ani jedno jsem si nekoupil, lidi. Jo. No ale nějak nám vyhládlo, tak jsme se rozhodli, že nakupovat ještě nepůjdeme a že se půjdeme najíst. Našli jsme tady tu fajnovou venkovní restauraci. No a fajnově se prostě nachálujeme, budeme chillovat a sledovat prostě okolí. To je roztomilej pes. Přísahám vám, že jsem nikdy neměl lepší špagety bolognese. Brutal. A tady z tohohle mám největší radost. Tady si můžete vybrat takovouhle třeba nášivku. Výběr tady měli obrovský. A nechat si ji přišít na mikinu. Vypadá to cool, ale já jsem si vybral mnohem větší pecku. Dávejte pozor a je to... Už se mi to tam nahřívá fajnově a vybral jsem si Tupaka. A tady je výsledek. Yes. No a samozřejmě, jak se znám, tak jsem nezůstal jenom u nášivky a mikiny a koupil jsem si toho trošku víc. No co, však jsem na dovolený. Takže pro mě tohleto je premiéra. Doufám, že to bude dobrý. Ještě nikdy jsem to nejedl. Let's do it! Dobrý. Tak a teďka něco zrušujícího. Velký, kam jdeme? Do KFC. Do KFC, oh my god. Nedělám si srandu. Tady v LA se teďka koná vlastně jedna velká událost a to udílení cen Golden Globe.
Takže 2024. A bude tam, už tam byla Selena Gomez, bude tam Leonardo DiCaprio, budou tam všechny tady ty slavní světoví prostě herci. A my doufáme, že se tam nějak dostaneme blízko a že aspoň nějakou tu hvězdičku potkáme. A i třeba poznáme, kdo ví, třeba půjdeme spolu do KFC. To by bylo fajné. Tak jdeme. A jako z tohohle jsem byl mega v šoku. Podívejte se, jak to mají hlídaný. Dokonce i vrtulníky nahoře prostě hlídají, protože je to samozřejmě velká událost. Byla to bomba, musím říct, že jsme viděli úplně všechny. Podal jsem si ruku s DiCapriem, se Selenou Gomez, dělám si z vás prdel. Ne, nepustili nás tam, protože je to mega hlídaný. Ale jediný, co jsme viděli jsme normálně frontu policejních aut a uprostřed bylo právě to černý auto, který jsem vám ukazoval, takový to obrovský. A to auto je následovalo, takže to byla 100% nějaká celebrita. A tady máme toho Kanyeho Westa, počkejte. Myslím, že to opravdu je on. No každopádně se strašně líbilo, jak to mají fakt zabezpečený, že máme se na co učit, jak od čeho učit a my si fakt člověk uvědomí, jaký tam mají prostě na sobě roby, diamanty, na kolik jsou pojištěný ty herci. Tam prostě chodí miliardy dolarů. Přesně tak. Takže vlastně ve finále chápu tohleto. No krásně to měli dělaný. I tohle to byl zážitek vidět, jak je to opravdu, ale opravdu hlídaný. Dokonce nad náma lítali prostě policejní drony, který hlídali, aby to někdo nepřelezl. No mazec. No jo, tak jdeme do Mekáče. Teda KFC. Tak k červenému koberci se nám nepodařilo se dostat, ale teďka jdeme za pořádnýma celebritama a naši kamarádi přiletěli za náma z Česka a jdeme je přivítat. Tak jdeme na to. Koho pak tu máme? Čau! Tak Tomáš Arsov už je na cestě, ježiš, to je super, ale je mu to sluší dneska. Tak guys, vítejte na palubě a vítejte v mém vlogu. Užijeme si to? Užijeme si to. To je radosti! Tome! Kluci jsou z dlouhé cesty samozřejmě a pochopitelně unavený, ale my jsme se rozhodli, že je vezmeme na noční procházku po LA, tak jdeme na to. A samozřejmě jsme je vzali už semka na chodník slávy a Britney, Lukáš už je zaúkoloval, že se musí fotit s Britney Spears. Pojď se, Michále taky, šup. Fuj. Lidi taky tak nesnášíte klauny? No, vypadalo to, že jsou kluci unavený, ale nejsou. Jako správní turisti jsou v tomhle turistickém obchodě. No každopádně nás společně čeká ještě další dobrodružství a to cesta do Las Vegas. Tak čau příště!